Dobrý den. Nejdete náhodou do Brna? Do Brna? Jedu tím směrem, ale mohl bych vás někam kousek možná hodit, jako. Že já jsem totiž potřebuji nudně dostat a mě ujelo snad všechno, co mohlo, já už jsem úplně zoufalá, já už tam fakt. No já koukám, že v těch končinách. No já jsem se jako snažila tak nějak jako najít nějakou vlakovou zastávku nebo něco, no, ale jako bohužel. Jo, vlaková zastávka je docela daleko, no. Odsaď. Docela hodně daleko, no. A kam vy jako teda přesně jedete, nebo? No já jedu akorát tadyhle kousek a jestli budete potřebovat někam dál, já bych vás odvezl, já nevím, možná někam asi na Vlakáč, nebo někam tam vás můžu hodit. Maximálně, ale já tady zůstávám, takže jestli do Brna, tak vás hodím někam na autobus, nebo do Brna, nebo je to asi těžko. No já bych právě potřeba úplně nejlíp až tam, jako no, já jsem celá zpoždění, no. No já nevím, no, tak záleží na vás, to nechám na vás, jak byste, jestli byste mě, jako, kam byste mě hodil, no, jako mě se... No to nevím, jestli zrovna do Brna, ale... Říkám, jestli chcete, já vás můžu hodit tadyhle a... Teďko je jediná možnost, jakou pro vás teďko můžu udělat, takhle. No tak asi lepší než nic, no. Tak jo, máte nějakou tašku? Mám kufr. Můžete dát dozadu? No já vám to tam dám, počkejte. Já to zvládnu, když to... Počkejte. Každý. Děkuju. Jo. Jste tak zlatý, já nevím vůbec, co bych dělala jinak. Zlatý. Ono jako... Na co tady máte ty kamery? Já, protože to víte, stává se hodně často, že se stane třeba dopravní nehoda. Aha, takže chci mít všechno na to. Já jsem v tomhle tomu opatrný, protože nikdy nevíte. To je prostě tak. No. Stát se může cokoliv. Já na to chci být připravený, protože se třeba kamarádovi staly tyhle ty případy několikrát. Jo. Že někoho naboural a nikdo mu nic nedokázal. Tak to bylo všechno špatně. No. Takže tak. Ale odkud jdete, proboha? No já jsem tady byla právě u kamarádky na návštěvě, tady asi 3 kilometry odsud, jo. Ona mě tak jako vykopla, poslala mě na vlak, až jsem se musela rychle dostat zpátky, jak se nějak zabloudila a pak mi ten vlak ujel a prostě tak jsem zkoušela, jako jestli najdu jiný, ale bohužel ne. Jo. No a s kamarádkou jako dlouho se znáte? Jo, docela jo, no. A proč vás neodvezla, proboha? No, protože ona prostě musela jít do práce, nebo co, ani nevím. A já jsem právě jako zvyklá jezdit vlakem, no, akorát tady, jako jsem poprvé, že jsem přestěhovala, tak to tady neznám právě, no. A ona ve spěchu právě mě poslala nějak, jak jsem se ztratila. No, to chápu. No, tady se člověk ztratí velmi rychle. Máte jako dovolenou, nebo? Jo, mám prázdniny, no. Takový dřívější. A to se nebojíte takhle sama někde stopovat? No jako takhle, já upřímně stopuji poprvé, takže jako není to úplně pro mě jakoby příjemný. Na jednu stranu jako takhle s cizíma lidma v autě, ale já jsem tak zoufala teďko v té situaci, že mi nic jiného nezbylo, no. Jo. A v kolik tak chcete tam být v tom Brně? No, úplně co nejdřív, no. Jako měli vlak už před 1,5 hodinou a od té doby tady tak nějak bloudím, takže jako měla jsem tam být kolik, já nevím, ale co nejdřív jsem potřebuji dostat. Tak uvidím, snad to zvládnu. Jo, to jo. Já vás tam taky můžu hodit třeba. Jo. A tak jako dobře, no tak můžu vás tam hodit. Jako fakt? To mi jako to fakt? udělá? Tak jako
můžu to udělat, co by ne. Ježiš, to byste byl zlatý, to bychom byla hrozně vděčná. To byste byla, teda. Budete za to chtít, nebo něco tak? Prosím? Budete za to něco chtít, nebo tak něco? Jak za to něco chtít? No, já nevím, tak já mám... Já nevím. Něco přispět na benzín. Je to. Záleží, kolik by to bylo, protože já jsem měl úplně moc peněz. Jsme tak nějak skladali. Holka, ale jako to... My jsme to tak nějak jako všechno propařili přes ten víkend. Se snad můžeme nějak domluvit. Prosím. Tak se snad můžeme nějak domluvit na něčem. A na čem byste se chtěla domlouvat? Pro boha. No já... Tak... nevím, tak bych třeba... Když byste na mě byl hodnej vy, hodí mě do Brna. Tak no, bych tak. Zase byla hodná já na vás třeba. Že byste... to je nějaká... to je nějaký, já nevím, to... skrytá kamera nebo něco takového, ne? Snad. Tohle je to. Jak byste na mě byla hodná? Já nevím, tak... Co? No, prostě... bych na vás byla hodná. Jak to myslíte, že byste byla hodná? Že bych třeba... sundala tričko nebo tak. Ježiš. Vy mi dáváte teda. No dobře, no, tak... Jo? Můžete, no. Co mám s váma dělat? Bych vám třeba něco ukázala za odměnu? Zkuste to, no. Ne. Ty bláho. Budete stačit na cestu do Brna. Ježíši Kriste. Vy mě dostáváte úplně do rozpaku, já jsem úplně... Já poprvé v životě jsem si řekl, že někomu zastavím a stane se mi tohleto, no, tak to jako už, tak jako jestli jste tak, já nevím, tak cesta do Brna je dlouhá, že jo, co si budeme povídat. No to jo, no. To je pravda. No. Co byste si představoval? Co já bych si představoval? No. Já nevím. Říkám, cesta do Brna je dlouhá. To nechám na vás třeba. Co by byste byla ochotná pro to, abych já vás tam hodil? No. Třeba něco takového? Co? Jako to myslíte vážně tohle? No. Tak zase... A co to musím dělat, co s tím něco na oplátku, že? Na jednu stranu.